Jsem tam jako na koni. Dobrý den, zde Robert Mikluš. Jsem sice herec, který hrál i v Brně, ale chtěl bych být policista. Já jsem profesionál, doktore. Na tenhle případ nerad vzpomínám. Okradli doktora Ellingera. Myslím, že zloděj se sem dostal tudy. Řekněte pacientům, ať nikam nechodí. To bude vyřízené rychle. Navíc to komplikoval Ostrý. Amatér. Víte, co je pro policajta nejhorší? Když mu okradou nejlepšího parťáka. Každý, kdo má rád svého doktora, ať se dívá na zločin v ordinaci. V pátek večer na ČT1 a potom na i vysílání.